Ahoj, já se hlásím s dalším příspěvkem na téma elektromobilita. Tentokrát se budu věnovat pohonným jednotkám, respektive motorům. Pro tohle video jsem potupně zalezl do kuchyně, abych trošku zlepšil kvalitu zvuku. Zdá se, že to funguje a prostě venku chytám ozvěny přírody a není to ono. Takže dnešní video bude poměrně dlouhé, ale myslím si, že bude jako strašně zajímavé, protože tam bude hlavně hodně takových jako zajímavostí faktografických, bude tam 0,0 nic matematiky, takže dneska to bude prakticky pro každého a samozřejmě je lepší před tímto videem mít už trošku nakoukané ty věci předtím, protože o některých věcech už předpokládám, že to divák zná, ale i kdyby to neznal, tak se v tom určitě dobře zorientuje. Takže pojďme na to a snad se to bude líbit. Minule jsme si na Ioniq 5 a Octavii RS ukázali, jak vzniká moment a výkon, proč má elektromotor plný tah od nuly a proč spalovací motor naopak potřebuje otáčky nabrat. Dneska se na elektromotor podíváme ještě blíž, a to konkrétně na otázku, která zní jednoduše, ale odpověď na ní rozhoduje o tom, jaké auto vlastně řídíme. Je ten motor pod kapotou asynchronní nebo synchronní? A hlavně, co to znamená? A hned na začátku řeknu jednu důležitou poznámku, že tentokrát to bude opravdu bez vzorečků. Minule jsme se pořádně proplétali rovnicemi, dnes budeme spíše vysvětlovat, ukazovat, přirovnávat a tak dále a tak dále. Po tomto videu bude podle mě každý schopný se podívat na technický list libovolného automobilu, uvidět tam zkratku PMSM nebo ASM nebo ESM a bude přesně vědět, co to znamená a bude už i tušit, proč si to výrobce vybral. Co budeme na začátku potřebovat? Potřebujeme oprášit jednu věc, která je společná úplně všem typům elektromotorů, o kterých dnes budeme mluvit. Ve statoru, tedy v tom nehybném plášti motoru, jsou 3 cívky. Ty se nezapínají najednou, ale postupně s časovým posunem. Výsledek je trochu jako u vánočního osvětlení, kde žárovky postupně blikají v kruhu a vzniká dojem, že se světlo pohybuje dokola. Jenže tady místo světla vzniká magnetické pole, které se doopravdy otáčí. Nemusí se fyzicky nic točit, aby vzniklo točivé magnetické pole. Stačí 3 cívky a chytře načasovaný střídavý proud. Tohle točivé pole je základ, motor, srdce celého systému. Je to vlastně obdoba klikové hřídele u spalovacího motoru. Tam roztáčí hřídel mechanická síla pístů, tady stejnou práci, tedy roztočit hřídel, odvádí neviditelná síla otáčejícího se magnetického pole. Výsledek je ale stejný, otáčející se hřídel, která žene kola. Jenom cesta k tomu otáčení je úplně jiná. A teď přichází ta zajímavá otázka, na kterou dnes budeme celé video odpovídat. To pole se otáčí, ale jak přimějeme, aby se nám otáčel i rotor, čili ta část motoru, která je nakonec spojená s koly. A právě tady se cesty rozdělují. Existují totiž v zásadě 2 úplně odlišné přístupy, jak z rotujícího pole statoru udělat mechanickou sílu, která otočí kolem. Jeden z nich je chytrý trik s fyzikální indukcí, který nepotřebuje žádný magnet. A druhý je, řekněme, přímočařejší. Rotor si prostě své vlastní pole vytvoří napevno. Tomu se tedy dnes budeme věnovat. Tady na tomto slajdu je jeden jediný vzorec, který se v celém videu objeví, a to M rovná se F krát R, čili že moment síly vzniká jako součin síly a ramene síly. Jinými slovy, čím větší síla nebo čím delší rameno, tím větší moment působí na těleso. To dnes nebude tak důležité, ale je dobré si tyto souvislosti pořád připomínat. Asynchronní motor a jak vzniká moment bez magnetů. Začneme tím chytřejším trikem, řekněme chytřejším, asynchronním nebo taky indukčním motorem
A hned na začátku k té terminologii slovo asynchronní je vlastně širší pojem. Znamená jenom to, že se rotor netočí přesně synchronně s polem statoru, bez ohledu na to, jak k tomu dochází. Slovo indukční popisuje konkrétní mechanismus, kterým to pole v rotoru vzniká, tedy indukcí, Faradayovým zákonem. V praxi jsou ale u automobilových motorů oba pojmy synonyma, protože jiné typy asynchronních strojů, třeba reluktanční nebo hysterezní, se v autech prakticky nepoužívají, respektive se jimi dnes nebudeme zabývat. Reluktanční motory se používají. Takže klidně lze obě slova používat zaměnitelně. Není to žádná velká chyba či nepřesnost. Jak to tedy funguje? Rozdělil bych to na 4 kroky. V prvním kroku stator vytváří točivé pole, o kterém jsme mluvili na minulém slajdu. Nic nového. Přesně stejný princip jako u každého střídavého motoru. Za druhé, a tady to začíná být zajímavé, tohle otáčející se pole projíždí kolem vodivých tyčí, které jsou zalité v rotoru. A cokoliv, co pohybující se magnetické pole přejíždí, v tom vznikne elektrické napětí. Je to úplně stejný princip, jako když se vezme magnet a pohybuje se jim kolem drátu. V drátu vyskočí proud. Tady tu práci dělá pole statoru místo ruky. V této chvíli musím udělat drobnou poznámku či doplnění. Existuje jev zvaný Joulovy ztráty. Stručně to znamená, že každý proud, který teče vodičem s nenulovým odporem, ho zahřívá. A tohle teplo je energie, která už nejde použít na roztočení kola. A právě tady hraje roli, z čeho jsou ty tyče klece vyrobené. Historicky a i dnes u levnějších motorů se používá hliník. Je lehčí a levnější na odlévání, ale má vyšší elektrický odpor. V automotiv trakční motory čím dál častěji nahrazuje měď. Ta má zhruba o 40% nižší odpor než hliník, takže při stejném proudu vyprodukuje výrazně méně tepla, tedy míň joulových ztrát. Mezi první, kdo to použil, byla Tesla, která nasadila měděnou klec v modelu S a dokázala účinnost svého asynchronního motoru dostat velmi blízko synchronním motorům s permanentními magnety. Dobře, tak za třetí. Ten nově vzniklý proud teče tyčemi rotoru a kolem sebe si vytváří další, tentokrát už vlastní magnetické pole. A rotor se najednou začne chovat, jako by měl vlastní elektromagnet, přestože do něj nikdo proud přímo nepustil a nikdo do něj nevložil žádný magnet. Vzniklo to přirozeně jen díky tomu, že kolem rotovalo cizí magnetické pole. Za čtvrté, a tady je ten háček, kvůli kterému se tomu říká asynchronní motor. Aby celá tahle věc fungovala, rotor se musí točit o něco pomaleji než pole statoru. Kdyby ho dohnal úplně, žádný relativní pohyb mezi polem a tyčemi by nezbýval, žádné napětí by se neindukovalo a celý ten mechanismus by se zastavil. Motor si proto vždycky nechává malý náskok pole před rotorem a říká se tomu skluz. A přesně kvůli tomuto skluzu se jedná o motor asynchronní. Je to taková samoregulační smyčka. Větší zátěž, třeba jízda do kopce, rotor zpomalí. To vytvoří větší skluz. Větší skluz vytvoří přesně tolik momentu navíc, kolik je potřeba, aby tu zátěž překonal. Rotor se následně ustálí na nové, mírně nižší rychlosti, o ten skluz pomalejší než pole, kde je vše v rovnováze. Jako celek to působí, řekněme, jako takový kolotoč. Pole vytáhne proud, proud vytáhne pole, to nové pole vytáhne moment a ten moment žene rotor za polem statoru, ale nikdy ho úplně nedostihne. Teď, když víme, jak vzniká to magnetické kouzlo, tak se pojďme podívat, jak to vlastně fyzicky vypadá uvnitř motoru a hlavně, kudy se ten vzniklý moment dostane až ke kolům. V úplném středu rotoru je hřídel.
To je ocelová osa, která nakonec vyčnívá ven z motoru a přenáší moment dál. Na hřídeli je natvrdo, napevno nasazené jádro rotoru. Je to svazek tenkých plechů, poskládaných na sobě jako takové karty. To má důvod v omezení tzv. Vířivých proudů, které by v jednom kusu železa vznikaly a zbytečně ho zahřívaly. To si asi necháme podrobněji možná na nějaké jiné video, protože tady už bychom zacházeli strašně do hloubky. Nám zkrátka stačí vědět, že je to takhle poskládané kvůli účinnosti. Na obvodu toho jádra, co nejblíž statoru, jsou zapuštěné ty vodivé tyče klece. Dávají smysl u obvodu. Čím blíž jsou statoru, tím silnější pole je přejíždí a tím lépe funguje ta indukce. Jo, jsou to tyhle ty tyče, které jsou co nejblíž statoru. Mezi rotorem a statorem je nepatrná vzduchová mezera. Na tom obrázku vypadá jako velká, ona je ve skutečnosti pouhých několik milimetrů. A přes ní pole statoru přeskakuje na rotor. A teď to nejdůležitější. Jak se ten vzniklý moment dostane ven z motoru? No klec sama o sobě nic neroztáčí zevnitř. Je to přesně naopak. Proud v kleci vytvoří moment. Ten se přenese na jádro, které je pevně spojené s hřídelí a hřídel se s ním otočí jako jeden celek. Hřídel pak vede přes ložiska, tedy místa, kudy vystupuje z tělesa motoru ven k převodovce a odtud ke kolům. Jedná se o tento nákres. No a teď k té praktické otázce, která se nabízí. Jestliže jsou asynchronní motory jednoduché, nepotřebují žádné magnety, tak proč je výrobci nepoužívají jako hlavní pohony vlastně nejčastěji? OK, pojďme se vrátit k těm výhodám, protože ty jsou reálné. Žádné magnety znamenají žádnou závislost na vzácných zeminách, o tom si ostatně povíme za chvilku víc u synchronních motorů s permanentními magnety, ale v kostce jde o neodym a další prvky, jejichž těžba je geopoliticky i cenově citlivá. Konstrukce rotoru je navíc jako mimořádně jako robustní, je to v podstatě jenom kus kovu s tyčemi, žádné křehké magnety, které by se mohly za horka odmagnetovat. A při velkovýrobě samozřejmě vychází takový motor velmi levně. No ale teď té otázce, proč se přesto jako hlavní pohon nepoužívá ASM, asynchronní motor. Jsou k tomu 3 důvody a všechny jsou o dojezdu. První důvod je ten skluz, o kterém jsme mluvili. On totiž znamená, že v rotoru pořád vznikají joulové ztráty, čili to ztrátové teplo, čili ztracená energie, kterou bychom chtěli přenést na kola. To se přímo promítá do nižší účinnosti a nižší účinnost znamená kratší dojezd. Druhý důvod je výkonová hustota. Aby asynchronní motor dal srovnatelný výkon jako motor z magnety, potřebuje podstatně víc mědi a víc železa. Tedy je fyzicky větší a fyzicky těžší. A to o dost. Jedná se o vyšší desítky procent, některé údaje hovoří dokonce až o násobcích, čili bavíme se o desítkách kilogramů navíc. A těžší motor znamená více energie na to, aby vůbec auto utáhlo samo sebe. A třetí, možná vlastně nejméně intuitivní důvod, asynchronní motor potřebuje neustále odebírat ze statoru takzvaný magnetizační proud, aby se vůbec to pole v rotoru vytvořilo. Motor z magnety to samozřejmě nepotřebuje, tento pole má zkrátka, protože má ty magnety. To zhoršuje účinnost asynchronního motoru především v takovém tom běžném provozu s částečným zatížením, což je 90% reálné jízdy. Většinu času samozřejmě motor nešlape na 100%. No a zkrátka asynchronní motor má s nižším výkonem nižší účinnost. Takže nižší dojezd kvůli ztrátám, těžší motor kvůli výkonové hustotě a horší účinnost v běžném provozu kvůli magnetizačnímu proudu. To jsou 3 důvody, proč se asynchronní motor jako hlavní pohon příliš nehodí.
No a kde se hodí? No hodí se tam, kde se tahle slabina obratí ve výhodu, jako druhý motor při pohonu všech kol. Důvod je jednoduchý. Asynchronní motor lze úplně odbudit, tedy vypnout ten magnetizační proud, když zrovna není motor potřeba. Jede-li auto jen na jednu nápravu, ten druhý motor nespůsobuje žádné ztráty z volnoběhu. Motor z magnety tohle udělat nemůže. Permanentní magnety vytváří určité parazitní magnetické tažení neustále. A přesuňme se teď k té druhé jako velké rodině, k synchronním motorům. Klíčový rozdíl oproti tomu, co jsme si právě řekli, je zásadní. Rotor má vlastní pevné magnetické pole. Nemusí čekat, až mu ho něco indukuje. Podívejme se, jak to funguje zase ve 4 krocích, které budou záměrně podobné těm asynchronním, ale s jedním zásadním rozdílem. Za prvé, stator vytváří točivé pole úplně stejně jako u asynchronního motoru. Princip je stejný, nic se nemění. Za druhé, rotor má tentokrát vlastní pevné magnetické pole od začátku. Nevznikne až za pochodu indukcí jako u klece. To, odkud se pole vezme, si nechejme trošku na příští 2 slajdy. Buď jsou to vestavěné magnety, nebo vynutí s vlastním stejnosměrným proudem. Za třetí, tohle pevné pole rotoru se zachytí o otáčející se pole statoru a přesně ho následuje. Přesně jako střelka kompasu, která okamžitě bez zpoždění následuje magnetické pole Země. Takhle se chová i rotor z synchronního motoru vůči poli statoru. Za čtvrté, a to je ten rozdíl, který dal motoru jméno, rotor se točí stejnou rychlostí jako pole statoru, nulový skluz, žádné zpoždění, odtud slovo synchronní. A protože nevzniká žádné zpoždění mezi rotorem a polem, nevznikají ani ztrátové proudy, o kterých jsme mluvili u asynchronního motoru. Zůstává jenom jedna otevřená otázka, odkud se to pevné pole v rotoru vezme. No a to jsou přesně ty 2 větve, kterým se budeme následně věnovat. Stavba synchronního motoru je na první pohled vlastně identická s tou, kterou jsme si ukázali u asynchronního motoru. Já jsem kvůli tomu ty obrázky udělal jako téměř identické, aby bylo možné si mezi něma překliknout. Čili hřídel uprostřed, na ní jádro ze svazku plechů, vzduchová mezera a kolem toho stator. Cesta momentu z motoru je úplně identická. Jediná změna je na místě, kde jsme u asynchronního motoru měli ty tyče klece. Tady na obvodu jádra najdeme takzvané pole rotoru. A to je záměrně obecný pojem, protože podle toho, jestli jde o magnety nebo o vynutí, se tenhle detail liší. Ale ať je to jedno nebo je to druhé, platí to stejné. Je to pevné, hotové magnetické pole, které nepotřebuje čekat na žádnou indukci. První a v elektromobilech dneska zdaleka nejrozšířenější přístup se jmenuje synchronní motor s permanentními magnety, Permanent Magnet Synchronous Motor, PMSM. Tedy jasné. Princip je jednoduchý. Do rotorů se natrvalo zalisují magnety střídavě severní a jižní pól po obvodu a tím vznikne to pevné pole, o kterém jsme mluvili. Žádná energie navíc, žádné čekání, pole tam prostě je tam pořád, od výroby motoru až do fyzického konce motoru někdy při recyklaci. Materiál těch magnetů teď stojí za krátkou odbočku, protože se na technických listech objevuje zkratka NdFeB, čili neodym železo bor.
Přesný chemický vzorec té sloučeniny je Nd2Fe14b a je to v současnosti nejsilnější komerčně dostupný typ permanentního magnetu. Má nejvyšší takzvaný energetický součin ze všech běžně vyráběných magnetů. Proto se hodí přesně tam, kde je potřeba hodně síly na málo místa. Do slitiny se navíc často přidává i malé množství dysprozia nebo terbia, aby magnet lépe odolával odmagnetování za vysokých teplot. A tyhle dva prvky jsou ještě vzácnější a dražší než samotný neodym. To je přesně ten základ té geopolitické citlivosti. Synchronní motor s permanentními magnety má nejvyšší účinnost ze všech typů, o kterých dnes mluvíme nebo budeme mluvit, a taky nejvyšší výkonovou hustotu, tedy nejvíc výkonů na kilogram hmotnosti. Je to logický důsledek toho, že pole je zadarmo a motor nemusí být předimenzovaný, aby vykompenzoval ztráty. Nevýhoda je jasná a leží přímo, nebo spočívá přímo v tom, o čem jsme mluvili. A to je ta závislost na vzácných zeminách. Těžba a rafinace neodymu je soustředěná hlavně v Číně a to přináší jak jakoby cenovou nejistotu, tak ale především geopolitickou závislost. Kolik magnetů vlastně jeden motor potřebuje? Typický trakční motor v elektromobilu obsahuje zhruba 1,5 až 3 kg slitiny neodymu a železa a boru, čili 3 až 3 kg magnetů. A to je množství, které stačí k tomu, aby cenu magnetů už jaksi dělalo velmi výrazně citlivou na pohybu na světových trzích s kovy. Vrátíme se k tomu ještě u srovnávací tabulky. No a kde se synchronní motory s permanentními magnety používají? Prakticky všude, prakticky téměř v každém autě. Jsou to motory od Hyundai, Kia na platformě EGMP, čili třeba v Ioniqu 5. A je to samozřejmě první volba téměř všech moderních elektromobilů na trhu. Synchronně buzený motor, EESM, čili Electrically Excited, tedy elektricky buzený synchronní motor, neboli česky taky synchronně buzený motor s vynutým rotorem. Tady pole rotoru nevytváří žádný magnet, ale vynutí, kterým protéká vlastní stejnosměrný proud. Ten proud se musí do rotoru nějak dostat, přestože se rotor otáčí. A to je otázka, které se budeme ještě věnovat, a to hned na příštím slajdu, protože v tom je vlastně jádro celé té technologie a zároveň i její vlastně náročnosti. Zásadní výhoda tohoto přístupu je flexibilita. Budící proud a tím pádem i pole rotoru se může podle potřeby zesílit, zeslabit nebo úplně vypnout. Je to v podstatě elektromagnetická obdoba synchronního motoru s permanentními magnety, akorát máme místo permanentního magnetu elektromagnet, který lze navíc softwarově ovládat a jde ho úplně vypnout, čili se ve finále může chovat zároveň i jako asynchronní motor. Z toho plynou výhody. Nejsou tam žádné vzácné zeminy, čili není tam žádná závislost na Číně, a díky tomu, že nepotřebujeme drahé magnety, tak je cena za výkon dost dobrá, i když motor sám o sobě je složitý, tím pádem je výrobně dražší a zároveň ještě nemá tu špičkovou účinnost jako synchronní motor s permanentními magnety. Tento typ motoru začaly hodně používat evropské automobilky. Renault ho používá jako svoji primární technologii napříč modely, jako je Megane E-Tech nebo Scenic E-Tech, a BMW ho používá taky, i když, jak uvidíme, s jedním zajímavým vývojem mezi generacemi. Když jsme u těch ESM řekli, že proud se musí dostat do otáčejícího se rotoru, vzniká přirozeně otázka, jak se to udělá.
a nespůsobí to pochopitelně nějaké problémy s opotřebením. No, oba dva ty ostatní motory, čili asynchronní motor a synchronní motor s permanentními magnety, jsou zcela bezúdržbové. Asynchronní motor nemá žádný elektrický kontakt navenek, pole prostě vzniká čistě indukcí. A u těch synchronních motorů s permanentními magnety jsou magnety jako zalité v rotoru. V obou případech je motor skutečně bezúdržbový po celou životnost motoru. Protože se tam nic netočí, tak se tam nemá co opotřebovat. U ESM to ale záleží na tom, jaké se zvolí řešení. Existují totiž dvě cesty nebo dva způsoby. Klasicky jsou to kartáče a sběrací kroužky. Je to mechanický kontakt, který se otírá o rotující kroužky, čili úplně stejný princip, jaký známe ze starších alternátorů nebo startérů. Funguje to spolehlivě, ale časem se to opotřebovává a občas to zkrátka vyžaduje servis nebo výměnu. Druhá, modernější cesta je bezkontaktní. Přes takzvaný rotující transformátor. Proud se do rotoru přenáší indukčně bez mechanického kontaktu. Výhoda je jasná. Není tam opotřebení a není tam servis kartáčů. Nevýhoda ale je, že je to podstatně složitější na výrobu a podstatně dražší. Pokud někdo zvolí bezkontaktní řešení, vyhne se samozřejmě hlavní slabině, kterou má EESM proti těm bezúdržbovým konkurentům. Zaplatí za to ale složitější výrobou a vyšší cenou. Zkusme si to teď všechno shrnout do jedné tabulky. 3 motory, 3 přístupy se všemi klíčovými parametry. U účinnosti jsem si tentokrát dovolil dát konkrétní čísla místo jenom slovního hodnocení. Asynchronní motor se pohybuje v rozmezí zhruba 80 až 93% účinnosti. Synchronní motor s permanentními magnety má účinnost 95 až 97%. A synchronní motor s buzením má účinnost 93 až 96%. U asynchronních motorů je hodně široké rozpětí, 13%, možná i víc, zatímco u ostatních dvou je to jenom 2-3%. Znovu opakuji, že za ideálních otáček a plného zatížení se asynchronní motor prakticky blíží synchronnímu motoru s permanentními magnety. Jenže na rozdíl od synchronního motoru s permanentními magnety nebo synchronnímu motoru s buzením musí stator neustále dodávat ten magnetizační proud, který nejdříve vytváří pole rotoru, a tuhle daň platí i při částečném zatížení, které tvoří naprostou většinu jízdy. Proto se jeho reálná účinnost v provozu propadá mnohem níž, než by naznačovala ta špičková hodnota. V praxi se to řeší tak, že asynchronní motor je o hodně slabší než hlavní motor, aby okamžitě jel ve vysoké zátěži. Třeba u ID4 od Volkswagenu, jako ve čtyřkolce, je vzadu synchronní motor s permanentními magnety o výkonu 150 kW a vepředu je asynchronní motor o výkonu pouhých 80 kW. Čili jakmile se asynchronní motor zapne, okamžitě naskočí na velmi vysoký výkon. Výkonová hustota kopíruje vlastně stejné pořadí, čili nejnižší výkonová hustota je u asynchronního motoru, nejvyšší je u permanentních magnetů, protože magnety dovolí nacpat víc výkonů do menšího a lehčího balení. Vzácné zeminy, ty potřebuje jenom synchronní motor s permanentními magnety, konkrétně tedy neodym a jak jsme řekli v menší míře dysprosium nebo terbium. A teď k ceně materiálu. Tady bych rád přidal jednu poznámku, protože jsem se s tím při přípravě hodně natrápil
Chtěl jsem totiž dát konkrétní dolarové částky místo jenom slovního hodnocení nízká, střední, vysoká, jenže jsem narazil na několik problémů, z nichž je především problém s velkou volatilitou ceny neodymu na světovém trhu. Třeba jenom v roce 2026 byly ceny $58 i přes $200. Dokonce takový pohyb jako o 200% je možný třeba jenom ve 2 měsících. A přitom materiál magnetu tvoří asi 70% ceny hotového magnetu a Čína z toho kontroluje kolem 90% celosvětové zpracovatelské kapacity a nelze z Číny dostat reálná čísla. Respektive my něco vidíme na trhu, ale nejsme z toho schopni úplně odvodit, jaké ty reálné ceny z Číny nakonec vypadnou. Takže jakékoliv konkrétní číslo, které bych tady nějak jako řekl, by za pár měsíců bylo úplně špatně a proto zůstanu pouze u slovního hodnocení nízká cena pro asynchronní motor, střední pro synchronní motor s buzením a vysoká cena pro synchronní motor s permanentními magnety. Každopádně se u elektromotorů bavíme o nějakých nižších až středních stovkách dolarů za kus. Složitost výroby je nejnižší u asynchronního motoru, středně složitá je výroba permanentních magnetů a nejsložitější je výroba u buzení. S tím, že výroba motorů s buzením kontaktním je jednodušší než výroba motorů s buzením bezkontaktním. Nejlevnější je asynchronní motor, nejdražší je tedy elektromotor, synchronní motor s buzením, s bezkontaktním a mezi sebou mají až několikanásobně rozdílnou cenu. No a nakonec to typické užití. Asynchronní motor se zkrátka používá jako druhý motor na nápravách pro pohon všech kol, a kdežto ty synchronní motory se používají jako hlavní pohon. Pojďme se podívat, jak si tyhle 3 přístupy vybírají jednotliví světoví výrobci. Je v tom docela zajímavá výrobní logika. Například Hyundai s Kiou na platformě EGMP, třeba Ioniq 5, sází čistě na synchronní motor s permanentními magnety. Škoda, Volkswagen, Audi, čili koncern, jede na platformě MEB, jede kombinace synchronní motorů s permanentními magnety na zadní nápravě jako hlavní motor a asynchronní motory vpředu jako přídavný motor při pohonu všech kol. Zajímavý případ je Tesla, která to navíc jako v čase trošku změnila. Starší modely používaly asynchronní motory, to jsme si už řekli, ale novější modely, jejichž výroba jako je aktuální, dnes používají takzvaný synchronní reluktanční motor s vloženými magnety, což je de facto 4. typ motoru. Já jsem ho dneska záměrně vynechal, protože to chci nechat až na další díl, aby v tom prostě nebyl zbytečný chaos. Je to jenom poznámka k zapamatování, že existují i reluktanční motory, které se používají se u Tesly a tímto zatím nechejme. Renault používá výhradně synchronní motory s buzením. BMW je zajímavé. To totiž používá buď kombinaci vzadu
synchronní motor s buzením a vpředu asynchronní motor, ale taky historicky uměl používat obě, jako jak vpředu, tak vzadu, synchronní motor s buzením. Stellantis je trošku jako ten Hyundai Kia, čili používá synchronní motor s permanentními magnety. Tam je trošku potřeba říct, že on to jako vypadá jako riskantní strategie kvůli té závislosti na Číně, ale Stellantis má partnerství s čínským Leapmotorem. Než přejdeme dál, mám tady ještě takové 3 zajímavé kombinace, tady dole. Určitě stojí za zmínku. Mercedes-Benz EQC, vyráběný mezi letech 2019 až 2023, používal čistě asynchronní motory na obou nápravách, čili vpředu i vzadu. Žádnou kombinaci se synchronními motory. Dnes je tato produkce ukončená a jeho nástupci, tedy EQA nebo EQS, už přešli buď na synchronní motory s permanentními magnety, nebo na kombinaci jakoby permanentních magnetů s asynchronním motorem. Mimochodem, Mercedes je dnes nejvíc čínská velká evropská značka. 20% v Mercedesu vlastní Číňani. První a druhý největší individuální akcionář Mercedesu je Číňan. Tím myslím největší nebo velká evropská značka, pomineme-li samozřejmě případ Volva, které je 100% čínské, nebo třeba té britské MG, ale to už jsou jenom značky. Zmínil jsem 5. generaci BMW eDrive s kombinací EESM plus EESM na obou nápravách. To je samo o sobě dost neobvyklé, protože většina výrobců s více nápravami kombinuje různé typy motorů, ne dva stejné. Navíc to pro BMW muselo být opravdu hodně drahé. No a nakonec Alpine A390, tedy sportovní model od Renaultu, který jde ještě dál, kombinuje EESM vpředu s hned 2 motory PMSM vzadu, tedy celkem 3 motory v jednom autě. Je to kvůli co nejpřesnějšímu řízení momentu v zatáčce, o čem si povíme hned teď. Proč vlastně výrobci sahají po více než jednom motoru na nápravu, když by jeden výkonnější motor a klasický diferenciál stačili? Klasické auto se spalovacím motorem má mechanický diferenciál. Ten rozděluje moment mezi kola, ale sám o sobě neumí aktivně rozhodovat, kolik momentu kam pošle. Dražší sportovní diferenciály tohle řeší lamelami a spojkami, ale i ty reagují až na proklus, tedy až poté, co se něco stane, ne prediktivně. Elektromotor na každém kole umí něco úplně jiného. Dodá přesně tolik momentu, kolik je potřeba, a to během milisekund a bez jakékoliv mechanické spojky mezi koly. Každý motor řídí software zcela nezávisle na ostatních motorech. A v zatáčce se to projeví krásně. Já jsem tady udělal takový hezký obrázek. Auto může poslat více momentů na vnější kola a méně momentů nebo dokonce přibrzdit na vnitřní kola. To autu pomáhá se doslova otočit na místě, tedy rotovat kolem svislé osy, čímž se získá ostřejší a přesnější zatáčení a lepší trakci na kluském povrchu. A to všechno bez jediného těžkého mechanického diferenciálu. Výrobci už běžně sahají i po 4 motorech. Nejde jenom o výkon na papíře, ale hlavně o to, co s ním auto umí udělat v zatáčce. Alpine A390 to tedy řeší 3 motory, ale například BMW se svým zatím připravovaným elektrickým s M3, která bude elektrická a bude na trhu od roku 2027, tak tam už budou 4 motory. 1 motor na každém kole. Žádný mechanický diferenciál. Celé řízení momentu tak bude 100% softwarově. Tohle je prostě něco, kde možnosti EV už překonaly možnosti spalovacích motorů.
Tak si to pojďme na závěr srovnat. Asynchronní motor je levný a robustní, ale platí za to ztrátami ze skluzu. Proto ho dnes najdeme hlavně jako druhou přídavnou nápravu. Synchronní motor s permanentními magnety je nejúčinnější a nejkompaktnější ze všech, ale za tu výhodu platíme závislostí na Číně. Synchronní motor s buzením je, řekněme, flexibilní řešení bez magnetů, které si ale musí poradit s tím, jak přivést proud do otáčejícího se rotoru, čili buď kartáči, nebo moderněji a dražším způsobem bezkontaktní cestou. No a příště. Zmínil jsem dnes, že Tesla u svých novějších modelů používá něco, čemu jsem říkal synchronní reluktanční motor s vloženými magnety. To je čtvrtý přístup, který jsem si dneska záměrně odložil, dal jsem to stranou, protože tento přístup kombinuje výhody všeho, co jsme si dnes řekli, a to úplně jiným způsobem. Čili v příštím díle se budeme věnovat specificky tomuto typu motoru a pak několika dalším tématům, které jsou tady uvedeny. Takže já doufám, že to bylo hodnotné, že od této chvíle už se v motorech zorientuje každý, kdo tohle video viděl, a věřím, že v příštím díle to bude překvapivé, protože kromě jiného se dozvíme, že v České republice existují výrobci komponent na elektromotory, kteří představují světovou špičku, a to ne jako nějaká montovna, ale i přímo jako technologický hub. A teď už je to teda všechno a těším se na příště. Snad to tentokrát bylo i technicky o něco lepší. Nějaké praskání tam bylo, ale snad to už je koukatelný. Takže moc děkuju a ahoj.